Rastislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část 6 Soud střídmých slov. Vůdce je rozhodnut, aniž vyčká možného prohlášení loajality od nové vlády, učinit přípravy, aby Jugoslávie byla zničena vojensky a jako národní jednotka. Nebude vznesen žádný dotaz diplomatickou cestou, ani nebude předloženo ultimátum. Útok započne, jak budou připraveny prostředky a armády. Tak bylo rozhodnuto o útoku na Jugoslávii. A tak podobně byla přepadena Belgie, Dánsko, Norsko, Holandsko, Lucemburg, Řecko. O všech těchto státech, jejich dramatech a tragédiích podala dnes v Norimberce britská obžalova úplný obraz na základě německých dokumentů. Tolik zločinů a podvodů bylo naschromážděno v dokumentech předčítaných majorem Elvin James Jonesem, Robertem, plukovníkem Fillmorem a za těmito dokumenty je tolik bolesti, utrpení a smrti, že střídmost, s níž jsou předčítány a doplňovány důkazy, působí víc než velká slova. Vlastně sem ani velká slova rozhodně nepatří. Ani nejsilnější nejsou totiž dost mohutná stačí skutečnosti. Jeden ze žalobců, Roberts, jemuž bylo svěřeno, aby provedl důkaz o připravovaném přepadení Belgie a Holandska, zastavoval se mezi dokumenty, obracel se k lavici obžalovaných a mluvil k ním slovy obvinění nepocítil sám, jak daleko drtivějšími jsou slova dokumentů než jeho vlastní slova. Předseda soudu mu to připomněl výzvou, aby se pokud možno omezil na dokumenty. V jedné věci však Roberts dobře udělal, že se od dokumentů odvrátil a promluvil volně. A to tehdy, kdy uprostřed líčení a podvodných zjišťování zji Německa že nemá útočných úmyslů a vlíčení záplavy garancí, které Německo vrhlo ve chvíli, kdy bylo připraveno k útoku na sousední a neutrální státy pravil. Předvedeme film, v němž soud i obžalovaní uvidí na plátně, jak Hitler prohlašuje vtipně, že je absurdní, aby se Německo dalo do války s některým svým sousedem. A uvidí obžalované, mezi nimi Göringa, jak tuto absurdní myšlenku kvitují srdečným smíchem. Jakmile britská obžaloba dokončí důkaz o malých státech, ujme se v jejím rámci slova američan Sydney Alderman. Mezinárodní podbarvení třetího týrnu. První. A poslední slovo v uplynulém třetím týdnu Noriberského procesu měl kromě předsedy Sidney Alderman. Jeho skvělé rozbory zločinů proti Rakousku a Československu dávají téměř záruku, že se mu podaří dobře zvládnout rozbor zločinů souvisejících s přepadením Sovětského svazu, který v pátek odpoledne zahájil. Kromě toho podá rozbor počátku války mezi USA a Německem. Ač američan mluví v obou případech v rámci obžaloby britské, zmocněn příslušnými vládami. Týden, který začíná Československem, pokračuje přes Belgii, Dánsko, Norsko, Holandsko, Jugoslávii a Řecko a končí Sovětským svazem. Musí v sobě nést řadu podtónů mezinárodně politických. Zvláště, když obžalobu za kritickou dobu mezinárodní politiky od počátku vedoucích knihovů až do přepadení Sovětského svazu podávají zástupci Velké Británie a když se projednávají podrobně věci polské a jiho slovanské. Tyto podtóny jsou vyřizovány mimo soudní síň a jsou zřejmě vyřizovány dobře, protože v ničem nebrzdí proces, a nezakalují jeho jasný cíl – zjištění viny a souzení hlavních válečných zločinců sedících na lavici obžalovaných. Každému Čechá z Čechoslovákovi leží na srdci Mnichov. Nuže tento proces neodsoudí Mnichováky, nejsou mezi obžalovanými. Ale tento proces přinesl dosti materiálu právě v uplynulém týdnu, aby bylo jasné, jaký smysl třeba Mnichovu dát a jaký měl význam pro Německo, pro jeho válečné plány, které mohly být po Mnichovu rozvinuty a provedeny. Jak vypadá takový politický podton v soudní síni? <kly> Stala se tato příhoda naprosto nenápadná. Britský žalobce se zabýval případem Polska. Citoval jeden z německých dokumentů. Předseda jej přerušil a žádal, aby žalobce přečetli otázku, k níž byl citát odpovědí. Britský žalobce otázku přečetl. A četl odpověď nikoli od místa, kde začal, než byl přerušen, nýbrž od začátku odpovědí. A četl Hitlerova slova, jimiž byl jeden ze států žalujících obviněn z jednání obdobného tomu, ještě je kladeno za vinu obžalovaným. Rozruch u stolu britské obžalovany. Ukazování papírů. Zřejmě bylo dohodnuto, že právě tato pasáž nebude čtena. Už se ale stalo. U stolu obžaloby státu, jehož se Hitlerova slova týkala, byl také pohyb. Jeden člen rychle píše, podává napsané sekretáři, a ten s papírem odchází ze soudní síně. Co se stalo potom? Co na tom? Hlavní je, že druhý den v 10 hodin ráno zahájil předseda soudu jednání jako obvykle, žalobci se navzájem zdravili, soudci se navzájem pozdravili a obžalovaní neměli z mráčků mezi druhými žádný prospěch. Dříve z těch mraků vykuli svoje nejmocnější zbraně. Hitler mluví v Norimberce. Při procesu v Norimberce předložila obžaloba řadu dokumentů, většinou tajných německých zápisů. Mnohý z nich je zachycením Hitlerových slov a rozhodnutí. Sestavili jsme v pásmo věty pronášené Hitlerem v různých obdobích 12 let trvající tisícileté říše. Co věta? To autentický Hitlerův projev. Hitler mluví v dokumentech Norimberského soudu takto: Válka a mír. Nikdy jsem nenapsal ani řádku a nepronesl ani jednu řeč, níž bych vyslovil stanovisko odporujícímým činům. Jsem přesvědčen, že přišel čas, kdy má být jasně proneseno zřeknutí se války jako prostředku národní politiky. Okolnosti se musí přizpůsobit plánům. A to je nemožné bez vpádu do cizích států nebo útoku na cizí vlastnictví. Dám propagandistickou záminku pro zažehnutí války. Na tom nezáleží, bude-li přijatelná nebo ne. Vítěz nebude pak tázán, řekli pravdu nebo ne. Rozhoduje vítězství a nikoli v právo. Ohlašuji velkou bitvu za spravedlnost. Je absurdní myšlenka, že by Německo šlo do války s některým ze svých sousedů. Silnější má vždycky právo prosadit svou vůli. Jestliže zamítneme pacifismus, musíme jej nahradit i hned novou, lepší ideou. Řadou ujednání jsme uvolnili existující napětí a tím podstatně přispěli ke zlepšení evropského ovzduší. Dlouhé období míru by nám vůbec nedělalo dobře. Nejvýhodnější je bleskově rychlá akce jako důsledek incidentu, kterým by Německo bylo nesnesitelným způsobem vyprovokováno. Roztrháme na kousky každého, kdo by se odvážil nám bránit v našem podnikání. Nezapomínejme, že dobrodění civilizace musí být vždycky víceméně zavedeno železnou pěstí, právě tak, jako kdysi byli sedláci donuceni. Aby sázeli brambory. Všechny státy sousedící s Německem dostali od nás dalekosáhlá závazná ujištění a návrhy. Smlouvy jsou dodržovány jen tak dlouho, dokud slouží svému účelu. Opírajíc se o svá přátelství, Německo nepropase žádnou příležitost, aby zachránil ideál, který je základem úkolu ležícího před námi mír pokud získáváme na síle, nesmíme zahájit spor s odpůrcem. Bylo nutné torpédovat ozbrojovací konferenci. Naše síla je v rychlosti a brutalitě. Genghis Khan dal pobít miliony žen a dětí s lehkým srdcem. A dějiny v něm vidí dnes jen velkého dobyvatele. Jako frontovní voják znám hrůzy války a bídu, jež přináší poslal jsem na východ jen v divize, aby bez milosti pobíjeli všechny muže, ženy a děti. Vykonali jsme skutečně dílo míru, cenější než všechno, to zvžvanění ve společnosti národů Ženevě. Rozhodli jsme se užít násilí a riskovat, zbývá jen otázka, kdy a kde udeřit. Německý národ nechce nic jiného nežli mír. Jsme na řadě. V souhlase se základním právem národa zajistit své hranice a zabezpečit možnost obrany, německá vojska obsadila Porýní. Nemáme již žádných územních požadavků v Evropě. Co je přirozenějšího, než že rakouští Němci se spojili s říší? Nemáme již územních požadavků v Evropě. A nyní stojíme tváří v tvář poslednímu problému, který musíme vyřešit. Je to náš poslední územní požadavek v Evropě. Ujistil jsem Chamberlaina, že po vyřešení této otázky není již pro nás v Evropě problému. V důsledku nesnesitelné provokace vyvolané nestoudným týráním a persekucí našich Němců rozhodl jsem jednou provždy a tentokrát radikálně vyřešit sudetoněmeckou otázku. Nechceme žádné Čechy. Bylo mi jasné od prvního okamžiku, že se nemohu spokojit se sudety. Příštím úkolem brané moci je likvidovat zbytek Československa rychlým obsazením Čech a Moravy a odseknutím Slovenska. Je mým neodvolatelným rozhodnutím smést Československo vojenskou akcí v nejbližší budoucnosti. Rozhodnu se k této akci proti Československu, jen budu-li pevně přesvědčen, že tak, jako při obsazení Poríní a vstupu do Rakouska, Francie nepotáhne proti nám a v důsledku toho Anglie nezasáhne. Anglie je náš nepřítel a konflikt z ní bude boj na život a na smrt. Situace se stala v posledních týdnech v Československu nesnesitelnou. Němci jsou týráni smetu tento stát nemilosredně, kdyby Benešovské tendence nezmizely beze stopy. Vojsko se dá na pochod v 6 hodin ráno. Jakmile se dá vojenská mašina do pohybu, nelze ji zastavit. Budu podporovat snahu Slovenska po samostatnosti. Jestliže bude váhat nebo nerozváže svůj poměr Praze, nechám Slovensko na pospas událostem. To je můj poslední požadavek v Evropě. Dal jsem současně rozkaz, aby naše vojska obsadila Memel. Na programu Polsko. Rozhodl jsem se napadnout Polsko při první vhodné příležitosti. Gdaňsko není vůbec problémem, jde o životní prostor. Chtěl jsem vytvořit přijatelné vztahy s Polskem, abych mohl nejprve bojovat proti západu. Připomínám smlouvu s Polskem, která je ku prospěchu obou stran a tak byla vydlážděna cesta k přátelskému dorozumění, která počínajíc k Daňskem úspěšně vyústila v odstranění jedu ze vztahu polsko-německý. Nebyl bych toho dosáhl, kdyby Polsko mělo vládu demokratickou. Bylo mi jasné, že konflikt s Polskem přijde dříve nebo později. Myslel jsem však, že se obrátím nejprve proti západu a teprve potom proti východu. Stále je velká pravděpodobnost, že se Západ války nezúčastní. I kdyby válka vypukla na Západě, je zničení Polska naším prvním cílem. Můžete být klidný, pane ministře Beku, nebudete v Gdaňsku postaven před hotovou věc. Dal jsem rozkaz, aby bylo připraveno obsazení Gdaňska naším vojskem. Obsazení budíž provedeno překvapením a polorevolučním způsobem. Situace s Polskem je nesnesitelná. 24 Němců bylo zabito Poláky v lodži. Nejhorší je, že se Polsko domnívá, že musí povolávat vojsko, zatímco Německo ze své strany nepovolalo ani jediného muže a nemělo ani pomyšlení, aby nějak proti Polsku postupovalo. Je pro mě nemožné, abych ustoupil. Němci v Polsku jsou persekvováni krvavým terorem a vyháněni ze svých domovů. Abych udělal konec těmto šíleným činům, nezbývá než postavit moc proti moci. Je to boj za čest a životní práva německého národa. Jsem muž velkých rozhodnutí a jsem schopen velkých činů. Jsem hotov zaručit se osobně za pokračování existence britské říše. Britská vláda má v úmyslu mobilizovat. Protože Německo nikdy nemělo v úmyslu, aby učinilo vůči Anglii a Francii jiných vojenských opatření než čistě obraných, a protože nemá v úmyslu ani v budoucnu napadnout Anglii, je to úmyslná hrozba proti říši. Neutralita. Německo nemělo nikdy sporné zájmy se severními státy a nemá jich ani dnes. Norsko odmítlo nabízený pakt o neúčení, neútočení jen z toho důvodu, že se nijak necítí ohrožováno. Chtěl bych mluvit osobně s Kislingem, abych si o něm udělal úsudek. Vrchní velitelství brané moci vypracuje plán pro norskou operaci a pro dánskou. Musíme učinit všechno možné aby obsazení Norska a Dánska vypadalo jako obsazení míru milovné. Jehož cílem je vojenská ochrana neutrality skandinávských států. Nejdůležitější je, aby skandinávské státy a západní odpůrci byli našimi opatřeními překvapeni. V duchu dobrých norsko-německých vztahů, které vždycky existovaly, prohlašuje říšská vláda, že její opatření se nijak nedotýkají politické a územní nezávislosti Norského království. Jakýkoliv odpor zlomí německé vojsko všemi možnými prostředky. Říše vytvořila přátelské styky s Belgií. Pokračuje v tradičním přátelství s Holandskem. Belgie a Holandsko v rukou Německa byly by mimořádnou výhodou pro leteckou válku proti Velké Británii i Francii musí být obsazeny a deklarace o neutralitě ignorovány. Anglie a Francie neporuší neutralitu těchto zemí. Budiš vše připraveno k okamžitému vpádu. Německá vláda obnovuje svůj závazek neporušit za žádných okolností neutralitu Belgie. Aby předešla obsazení Belgie, Holandská, Lucemburska, Velkou Británii a Francii, cítí se vláda Německé říše nucena zajistit tuto neutralitu ozbrojenou mocí. Bude-li nějaký odpor, riskuje Belgie zničení své země a ztrátu nezávislosti. Šestý týden, pondělí 10. prosince. Dnes nám tu chybí Hitler. Adolf nám tu dosud nechyběl. Dnes ano. Dnes by tu měl být. Sedět mezi svými, vedle Geringa a Hessa. Nebo dnes je jeho den. Dnes se prokazuje, jak podvodně a lstivě, jak dovedně a velkorysé, jak brutálně a krutě s vynaložením všech prostředků léta chystaných začal kopat a vykopal se svými věrnými hluboký hrob. A jak do tohoto hrobu umně totálně zavedl německou armádu, německý národ. Německou budoucnost. Bez zbytku. Dnes je Adolfův den. Dnes je škoda, že tu není. Je projednáván plán Barbarosa. Největší zločin a největší chyba, již se kdy který stát dopustil a může kdy dopustit. Je to plán na zničení sovětských socialistických republik. Adolf tu není. Sedí tu jen jeho intuice a ta nemá fousky a kštici, nepoulí oči, nepovykuje na miliony lidí, nedává rozkazy, neposkakuje, netříská pěstí do stolu. To vše dělal Adolf Hitler. Dnes by to seděl na lavici obžalovaných. Nikdo by na něho neřval, ale musel by sedět sticha. Přestate si Adolfa, jak sedí sticha. Ani slovo by nesměl říci jen jeho obhájce by mohl přerušit čtení obžaloby a žádat, aby ten nebo onen dokument nebyl jako důkaz připuštěn. Adolf sám ne. Poprvé v životě by seděl, mečel a byl by nucen poslouchat. Konference pro Hitlera byly samomluvou. Začal a mračil se, když někdo něco chtěl dodat. Nebylo-li to právě, že považuje vůdců v plán za geniální. Návštěvy cizích státníků začaly slovem Hitlerovým o nesnesitelnosti. skončili slovy o makedonských poměrech, jimi se neodvolatelně rozhodl udělat konec a stručným dovědkem. Tady to podepište. Dnes by tu byl tedy seděl a mlčel už čtvrtý týden. A kdyby chtěl něco říci, podíval by se na něho soudce. Malé postavy, s brýlemi, holohlaví, bez rasové kštice. Angličan. A řekl by mu volně. Nyní nemůžete oslovit soud. Hitler by stál a založil by si ruce na prsou. Soud se by se příjemně usmál a řekl by. Vezměte si sluchátka. Opakuji. Nyní nemůžete soud oslovit. Překlad by to zněl a Hitler by si sedl. Určitě a soudce by to kvitoval pokynem hlavy a řekl by žádám žalobce, aby pokračoval. A žalobce by pokračoval. Něco jako české slavný soude. A Hitler by musel poslouchat. Dozvěděl by se ve slovech mírných, pod nimiž jsou hory mrtvých a ve svých vlastních slovech, jaký byl geniální zločinec a geniální chybovatel proč neprovedl v roce 1940 a 1941 svůj nachystaný plán Sélévé, to, je, to jest invazi do Velké Británie? Proč si nechal houževnatého odpůrce s lidským a průmyslovým potenciálem světa oddychnout, aby mohl připravit to, čeho se Hitler nejvíce bál? Druhou frontu? Proč napadl zemi? Nič ho, žádný blitz. Nemůže dovést až k druhým jejím hranicím. Zemi výtečných vojáků a jasných ideálů. Zemi stolika přáteli ve všech státech světa. Proč nepřišel na to, že představitelé těchto zemí Stalin, Roosevelt, Churchill jsou realisté a muži čestní? Pak by soud udělal desetiminutovou přestávku. Ne proto, že by chtěl umožnit Hitlerovi přemýšlení, ale proto, aby si soudcové čtyř národů, které pro naše štěstí dal do značné míry Hitler dohromady, vypili šávek kávy. Hitler by dostal suchar. Léta úzkosti Dokument číslo C170 je základním pramenem pro poznání německého zlovolného útoku na SSSR. Den za dnem. Od 25 srpna 1939 sleduje dokument události, které končili 22. červnem 1941 německým útokem. Je to dokument německý a proto tím více pro něm se usvědčující. Zápis vedle zápisu dokazuje, že Sovětský svaz udělal všechno, co bylo v jeho možnostech, aby se válce obránil. A aby v ničem nezamrál příčinu k vtažení do této války. Německý dokument přímo říká na mnoha místech toto. Není pochyby o počestnosti ruského stanoviska. Bylo to napsáno 23. září 1939. Oficiální politika ruská vůči Německu je naprosto korektní. To řekl Hitler 5. června 1940. Ruská politika je vedená vůli k neutralitě a vyvarování se konfliktu se silnějším nepřítelem. Proneseno 28.1941. Rusko se chová korektně a neočekává nyní útok z naší strany. Proneseno 20. dubna 1941. Rusko se snaží všemi prostředky, aby se udrželo mimo válku. Bylo to řečeno 1. května 1941. Jmenování Stalina předsedou Rady lidových komisařů znamená touhu, aby bylo pokračováno v nynější zahraniční politice a aby konflikt s Německem byl vyloučen. Řekl Hitler 6. května 1941. Rusko se snaží uspokojit Německo 17. května 1941. Rusko činí vše možné, aby zabránilo konfliktu s Německem. 4. června 1941. Všechna pozorování prokazují, píše velvyslanec v Moskvě, že Stalin a Molotov dělají vše, aby se vyhnuli v konfliktu s Německem. Bylo to uvedeno 7. června 1941. A ještě zápis z 15. června 1941 říká, že stali nepřipraven k nejzasším ústupkům. Zápisy v témže dokumentu, pokud se týkají Německa, jsou jen snahou využít tohoto stanoviska sovětských činitelů k přípravám na útok. Neboť o plánu Barbarosa bylo již dávno rozhodnuto. Otázka jen zněla, kdy a jak. A tak se v dokumentu nemluví o tom, má-li být útok proveden, nivršen o tom, Zda má být proveden před pádem Anglie, o tom, jak má být zakryt, jaké zprávy mají být pouštěny do vzduchu, aby okromali cizinu. Kromě této hlavní linie dokumentu je zajímavé číst o oceňování menších přípravných kampaní německých protitazích ruské politiky, jak v Pobaltí, tak na Balkáně. Byla to doba úzkosti pro nás, úzkosti mírněné vírou v ideologicky pevnou politiku Sovětského svazu. Věřili jsme, že Sovětský svaz nakonec nikdy nebude stát na staně Německa. To také byla linie naší zahraniční politiky. V době, kdy světové veřejné mínění vyslovovalo, mírněji řečeno, pochyby o politice Sovětského svazu, promluvil prezident Beneš k československým vojákům v Anglii v letním táboře Chalm-Chelmendeleyi. Chalm Chalm bylo to v srpnu 1940. A tehdy řekl, že sovětský svaz do války bude vtažen a že bude stát na straně spojenců. Tento Benešův výrok, který proletěl tiskem celého světa, byl jedním z těch šťastných výroků, jimiž bylo sdělováno světu, jaké je mění a přesvědčení československého lidu doma. Dostaveníčko na transsibirské dráze. Jakmile Sidney Alderman dokončil pohnutými slovy historii útoku proti Sovětskému svazu, jejíž pojetím a provedením prohlásil za nejčernější skutek, který kdy stát spáchal a nedej Bůh kdy spáchá, začal rozebírat napadení Spojených států severoamerických Japonskem. Německo v něm vystupovalo především společným plánováním, ovládnutím světa, popichováním, urgováním a poukazováním Japonsku na kořist, která je připravena pro toho, kdo se včas odváží. Nejtěžší obvinění jsou při tomto přelíčení vznášena proti Ribbentropovi, Rédrovi, Keitlovi a Jodlovi. Ribbentrop pro něhož už v roce 1941 hned na začátku byla válka naprosto vyhraná a svět připraven přijmout vedení Německa, Itálie a Japonska podle Paktu 3, telegrafoval do Tokia v červenci 1941 toto. Přirozeným cílem stále zůstává, abychom my a Japonci si podali ruce na transsibirské dráze dříve, než nastane zima. Po zhroucení Ruska bude postavení tří mocností tak gigantické, že otázka zhroucení se Anglie nebo úplné zničení britských ostrovů je jen otázkou času. Amerika bude totálně izolována a bude muset se smířit s tím, že obsadíme zbylé pozice britské říše, které budou pro nás důležité. Konec citát. Dnešního odpoledne přelíčení se poprvé účastní obžalovaný Carter Brunner, který se již uzdravil. Prohlásil na dotaz soudu, že se necítí vinen. Podle předběžného programu bude v tomto týdnu po skončení důkazů o přepadení USA promítán film o vzestupu nacistické strany k moci, předložený důkazy o nucené práci, o koncentračních táborech, perzekuci židů, a vylupování obsazených zemí. V předvánočním týdnu bude obžaloba dokazovat trestní odpovědnost zločineckých organizací. V závěru mají být podány důkazy o lupu uměleckých pokladů a persekuci církví. Göring o Československu. Těsně před skončením pondělního zasedání předložila obžaloba dokument, který je zápisem o schůzce Göringa s představiteli leteckého průmyslu v Göringově sídle Karinhal. Je to dokument z 8. července 1938. Göring zahájil schůzku projevem o Československu. Víte, řekl Göring, že dnes již to není Německo, na jehož jednání záleží mír. Je to Československo, které ohrožuje mír jako Damoklův meč. Nevíme, co se stane. Ale pochopíte, pánové, že stane se tam něco. Německo nebůže být neinteresováno. Již od května je zřejmé, že řádící českoslovenští jednotlivci mysleli tehdy, že přišel čas, aby vyprovokovali Německo. A přitom doufali, že taková provokace přivodí světovou válku na jejíž jedné straně bude pravděpodobně Francie, Anglie, Rusko a USA jako hlavní moci, zatímco by Německo bylo podporováno jen malými státy reklamujícími území Československa. Doufali, že se jim podaří zachytit právě poslední chvíli, kdy byly stále ještě dosti příznivé podmínky, aby Německo bylo přemoženo. Nedali jsme se vyprovokovat, a pravděpodobně druhá strana také toužila po míru tak, že nedovolila další provokaci. Zatím je situace taková, že Československo slíbilo sureckým Němcům, že jim vyjde na půl cesty vstříc. Jsem přesvědčen, že je uspokojí jen v některých jejich nedůležitých požadavcích. Takové jednání z jejich strany bylo, by vyhovovalo pravděpodobně naší politice nejlépe protože bychom tak mohli svrhnout veškerou odpovědnost na Anglii, protože se tak hluboce angažovala v této věci. O Anglii dále praví, že tam lze pozorovat ne sice připravenost k válce, ale jakýsi pocit nevyhnutelnosti války, který je velmi rozšířen. Nejširší kruhy v Anglii zaujímají toto stanovisko. Poslední věc, kterou jsme byli připraveni snést, je v členění Rakouska, ale nejsme hotovi dovolit další rozšíření německé moci. Zatím, říká Göring, je strach, že jakmile bychom schrábli Československo, napadneme Maďarsko, rumunský olej a tak dále. Úterý 11. prosince. Československo ve filmu Nacistický plán. Americká obžaloba sestavila z ukařistěných německých filmů čtyřdílný důkaz o nacistickém spiknutí proti míru a zločinech spáchaných útočnými válkami. Tento film nabídla soudu jako jeden z dokumentů. Má číslo 3054 PS. Soud připustil toto vedení důkazu a promítnutí filmu povolil. Československo má v tomto filmu své místo ve třetím díle nacistického plánu v periodě od roku 1936 do roku 1939. Pan Beneš má volbu. Útok na Československo je uveden palcovými titulky německých novin. Rudá vojenská diktatura v Praze zahajuje svou činnost krvavými zločiny. Chceme zpět do Říše. Česká policie útočí střelnými zbraněmi a tasenými šavlemi. Za surecké Němce odpovídá Německo. Češi kopou zákopy. Nyní je na panu Benešovi, aby volil. Jsme ve sportpalastu. Po stěnách hesla o našem pohraničí. A Hitler mluví. Udělal jsem nabídku panu Benešovi, Není to nic víc než provedení toho, co již jsi byl. Mír nebo válka je nyní v jeho rukou. Buď přijme mou nabídku a zaručí definitivně Němcům svobodu, nebo si tuto svobodu vezmeme sami, protože já nyní vedu svůj národ jako první voják a za mnou nech to svět ví, pochoduje národ, docela jiný národ, než onen z roku 1918. Žádám tě proto, německý lidé, následuj mě, muž vedle muže, žena vedle ženy. Scéna bezeslov. Minichov. Místnost, v níž byl podepsán Mnichovský pakt. Hitler, Göring, Mussolini a Ciano se smějí, čekají se na Chamberlaina. Chamberlain přichází následován Daladěrem, stoupá do schodu, vchází. Hitler sedí, nabídne, usmívá je se, Chamberlainovi židli. Ten odmítne. Daladie podepisuje. Po něm Mussolini, Chamberlain a Hitler. Britové a Francouzi opouštějí místnost. Göring se směje a mne si ruce ve výtečné náladě. Pohraničí obsazeno. Další část filmu. Je vidět, jak vojáci odstrkují pohraniční závory a přecházejí most. Letadla, tanky, jízda. Vjíždějí v autu. Henlein představuje Hitlera Davu. Za ním je Keitel. Náš pozdrav a dík muži, který vyvedl Německo ze zrady ke svobodě, říká Henlein. Nápisy: Frances Bad Děkuje svému vůdci, a tak dále, a další pozdravné nápisy. Němčině. Hácha v Berlíně. Titulky v novinách. Československo v chaosu, neklid a teror. Slovensko vyhlásilo samostatnost. Hácha přijíždí do Berlína. Vítám doktorem Meissnerem. Čestná stráž. Německý komentátor říká: Po prohlášení slovenské autonomie. Přijel český prezident Hácha a minister zahraničních věcí Valkovský do Berlína na konferenci s vůdcem. Na nádraží byli přijati státním ministrem Meissnerem. 15. březen 1939 Titulky Rozpad Československa Vojsko překračuje hranice Tanky a nad nimi letadla Hitler v Praze Civilisté s obvázanými hlavami jsou mu představováni. Německý komentátor k tomu praví. Hácha, státní prezident, svěřil do rukou vůdce osud českého národa, i když Československu hrozil rozpad způsobený prohlášením samostatnosti Slovenska. Německá vojska vstupují do Čech a moravy. Okupace pokračuje podle plánu. Navzdory ledovatým silnicím a těžkým sněhovým bouřím. Dosáhli Prahy. Vůdce se svými vojáky vstupuje do Starého řížského města. Němečtí studenty a zástup, studenti a zástupci bratrských německých skupin vítají ho na císařském hradě. Den německé armády. Jež zahajuje týden světově historického významu, slaví němečtí vojáci ohromnou přehlídkou na Václavském náměstí. Co je na tom špatného? Dívali jsme se čtyři hodiny na film v soudní síni v Norimberku. Viděli jsme film o divokém stádu a jeho cvičitelích. Dívali se obžalovaní na tento film opíjeli se svou dřívější slávou a podmanivostí Adolfa Hitlera. Byli rozechvěni, srzeli a nadýmali se píchou. A šacht, který se na film o koncentračních táborech ani jednou nepodíval, protože se ho to netýkalo, sledoval s potěšením tento film a zeptal se nakonec. A co je na tomto filmu špatného? My jsme ve filmu viděli to, což jsme prožívali strašného v posledních desetiletích. Oni v něm viděli záznam o vrcholné době svého života a své kariéry. Oni viděli nadšené davy. My viděli vinu německého národa. Byli vrstvy v tom národě, byli jednotlivci, kteří se bránili a které musel nacismus násilím zlomit. Ale národ nemusil být lámán. Německý národ jim dal moc nejen dobrovolně, dal jim ji nadšeně. Nejprve na ulicích, pak ve volbách a nakonec všude, i ve svých srdcích a mozcích. Nadšeně zaměnil německý občan svá práva za poddanský poměr. Nadšeně přijal a prováděl do nízkých důsledků slátanou filozofii Herrenfolku nadšeně přijal zásadu, že zločin je zásluhou, když je spáchán ve prospěch německého národa, nebo alespoň na někom, kdo není krve německém uznané. Mlátil židy, mlátil komunisty, mlátil sociální demokraty, udával sousedy, udával matku, otce, dceru, křičel a kopal do druhých. Ti, kteří sedí na lavici obžalovaných, vyslovili jeho touhy. Nejen to, co povídali, líbilo se Němcům. I to, jak to povídali. líbili se jim neurvalé, nevzdělané povrchní výkřiky. Nic než povykování a hulákání neznalo nacistické řečnické umění. Za celých těch dlouhých hodin nepadla z úst představitelů německého národa ani jedna lidská věta. Čím surověji, podlejí, nesmyslněji, bezohledněji Hitler, Hess, Göring, Schirach, Todt, Streicher, pokřikovali na plátně, tím nadšení jim Němci v sále odpovídali. A ve filmu Babičky jihli štěstím, když Hitler hrozil vyhubením celého lidstva kromě Němců. Chlapci, deseti a dvanáctiletí měli dojetím zamlžené oči, když jim Hitler zakomandoval, že mají mít jen bezohlednou sílu a slepou poslušnost. Nic jiného, že po nich národ nechce. Děvčata v nekonečných řadách stála s rozevřenými rty, se slastným výrazem na tvářích, když jejich životní program byl zúžen na výrobu vojáků pro německou armádu. To znovu ohromilo při pohledu na film nelidské řeči, nelidské plány, nelidské činy pronášené a osnované pod tisíci prapory v plápolu pochodní před statisíci Germány, probouzeli v Němcích, naslouchajících hlasu valhaly, lidské projevy úsměvu, dojetí, radosti a štěstí. Tenhle národ mohl žít vedle koncentračních táborů. Jeho matky mohly chodit z kočárky kolem živých mrtvol. Jejich děti mohly střílet po zajatcích a kopat do lidských trosek, které klesly na pochodech smrti a mohli se usmívat na sebe, milovat se, psát o růžových květech jabloní, protože byli amorální. A je to stále v nich. Nemají morálku vůbec. Nevědí totiž, co to je. Dnes jsou pokroucenými lokaji. Nevadí jim to. Zítra by byli zase dozorci v koncentračních táborech. Nevadilo by jim to jsou jako bláto. Tvrdnou v kámen, když svítí jejich slunce. Mají své slunce, německé. A to musí svítit jenom pro ně. Vážení posluchači, to bylo dnešní čtení na pokračování z knihy Rostislava Kocorka Svět žaluje v Norimberku. My si teď dáme pár písniček. A v 19 hodin je upravena druhá část opětného, opětného čtení na pokračování mého cyklu a to jsou muži října 1918. Já se s vámi tedy do 19. hodiny rozloučím a v 19 hodin se budu těšit opět na slyšenou.